Ano. Míša to odpaluje? Světlo. A co to tady je? Já nemůžu zapnout světlo. Idiot. Takže jdeme zapalovat. Máš tam, vole, světlo, ty idiot. Dej to do tunela, vole. Dej to do tunela. Dělej, vole. Udělá to ráno, prosím. Prosím. Až to udělá. Dneska jsem nestíhala jsem. Začala mi šikána, super. Jo? Jo, mě začala šikanovat. Furt žádné to. Hej, odpal to do tunela, vole. Viděli jsme Dana. Láska moje. A já jsem to chtěla říct, že ho miluješ. A Ty ho miluješ? A neřekla to. Neřekla. Já miluji Dana. A já miluji To. Dělej! Ne. Super, Kuba, ho, strž ho, vole, do pipíny. Můžu? Dělej! To je jedno! To je jedno! A co? Na seřbou? Ty pičo. A bum. To nic není. Já chci ještě. Hej, dobré, nic neodpalilo se, dobré. Žijem. Hej, další, dělejte. A co to bylo? Nic to neudělalo? To já taká prskavka. David, čeho se bojíš? Jsme Debil. daleko, však nám to nic neudělá, že ne? No. My jsme daleko. Jako když jsme Míša be... Točíš to? Co? Točíš to, vole? Točím, vole. Dělejte! Já nemám tak hodně míst. Hoď to, vole, někam. A teď to jenom hodí. A teď to hodí jenom po něm, vole. Ne, teď vybouchne on. A Však to nic neudělalo, ty Tak vole. protože to špatně se zapálilo. no. To zase... On neběhají, kde to je, vole. A tvoje rodiče ani nemají rožnu. Rožnu to mají. Ne, ale prosím, může mi spadnout mobil. Promiň. To je cool, My, ne? ano. Už, vole. Dělejte! A Dominik mě stále miluje. No, já už nemám Adama. Dobré? Je to OK? No, Doris. Na 100%. Já jsem myslela, že už chodí s Terkou. Dělej! Ty vole, mě ztratí tu bombu. On chodí s Terezou a s Doris. Ty píčo. No a teď si musí jednu vybrat. No musí jednu. Já si myslím s Terku. Co? Terka bude asi lepší. Nehezké, že? Záleží to na Adamovi. Michala, Teresa nebo já? Nebo Tereza? Ty a Tereza. A Doris, Michaela nebo já? Doris a ty. A teďka. Audi nebo já? Audi. A teď. Kde to máte? A teď moje mamka. Moje mamka nebo já? Obojí. A tvoje Jo. mamka a ty. Tvoje mamka a ty. Oba dva, že? Jo. Co? Tak to někde jinde. Proč? To ty vole jako piče. Tak to je jako kokot, vole. Hej Míšo, nebudeš to ty zapalovat, ty vole. Já už jsem zapalila. Vole, ty budeš, to je tebe bouchne Fakt ruka. zapalila. Nemluvte o tom, co To je jedno, vole. Hej, až to uslyší Kuba. A Kuba, a já ke mně, vole, píše. A já do píče. U mě se svítí, já jsem nechala rnuto do prdele. David? Davide, kde jsi? David odešel, protože se bojí. Teď na mě volal. David, kde seš? Kde jsi jinak s mojí mamkou? Kde Taky seš? mamka netěží. Tam je, vole, u tunela, pičo. Dejme, přestaň! A pojď sem! Moje mamka mě těž volala a hledala jsem, kde jsem, kde je a už jsem začala brýsit. Tam je, vole, jsem ho viděla.
Čo pryč? Vole, protože si myslíš, že to hodíme po ní. Točíš ještě? Jo, vole. Pojďme tam do vody. Ne, vole, jdeme na náš dvůr, vole, to udělá. Jo, hej, aj u Jirko, jak je parkoviště, jak kdyby Jirka, vole, jak hej, ve tunelu, vole, jeho. Já to udělá ráno, ty píš. Kuličku nemůžu. Můžeš. My strhneme rychle. Hej. To udělá, to blbne, ne? No, to Může jít do okna. To může jít do okna. No. Nemůže. Hej, do zámeckého parku ti nemůžu, ale už jít. Ne, že tam nejde. Jdeme do nás. Do nás. A tam Počkej, kolik je hodin? 18:11. 18:11. Hej, já nemám moc času, já musím domů, já musím být o půl doma. Takže, Ty jsi říkal o půl sedme, ty vole. no 18:30. No a to máš ještě dost. Ale já nechci do zámeckého parku, ty vole. Tady dolů. Tady jenom. Tak se boje. Vole, je to blízko baraku, ty pičo. Tady to můžeme dát. No, ne, nedělej to půl. Tam jde. Píšo. Ne, jablíčko už nejsem. No. Jo. Jdeme zpátky. Dělej, Petře, někde to odpál. To odpal jak míče. Vole, hej, počkej tady doprostřed, vole, a udělal to takovou ránu, vole. Tady je lampa. Ježiši, lampa. A co to udělal lampou? Udělala, vole. Hej, my jsme to taky udělali u lampy. Vole, na stejný dvůr furt ne, vole. Ty vole, to A dole už vůbec ti to nebudu dělat. proč to nemůže? Co si to udělá? Můžu odpalit barák. Cože? Co? No? Cože ještě Ale jedno? nás můžou někdo vidět, to je úplně jedno. Ty pičo, to tam jde fakt zapalit. Já mám zapalit. Hej, proč to zapálujete blízko baráku, ty vole? Tak to udělá totální ráno, ty pičo. Ta, co? To je ta bomba? Ta bomba, že? Jako ta kulička nebo ta tyčka? Myslíš kulička nebo tyčka? Vole, položte. Ne, tam to neudrží, tam se to namokří. Ta tráva je totálně mokrá, nebo tady, vole. Tady nejsou okna, vole, tady vidíš okno, nebo co? Bude okno, to znamená, že to bude velký rámus? No. Jenom nás uvidí. A ježiši, tak nás uvidí, co nám udělají, možná tak servou. Jinak na nás nemůžou zavolat policajty. Ale hlavně, že připomíná chtěla. No tak jo. Tohle je já bezpečná věc pro tebe. Jak? Kdo mi pomůže, kdo to bude držet? Míšo. Jo, ne, já se bojím. Hele, Já se bojím taky. Tak zapálím. Ne, tak Petra, až to podrží a ty to zapálíš. já se bojím, že mě to spálí. Ježiši Maria. Ty vole. Vole, zdržujete, já budu mít totálně narvaný místo, vole. Tak to vypni. Vole, tak jako nevšimejte se, páni. Ježiši. Ona jde tady, víš. A co jako, co ti řekne, možná tě seřve. Tam může. Ale ona tě nemůže na tebe seřat, nedá ti flašku. Facku. Zapaluju. Můžu? Zapal tu. Můžeš. Jako jo, ale a jako to nic neudělá, to udělá jenom že. No. To je jediná bezpečná věc. Teď můžu? Teď to můžu. No tak dělej. Polož to, vole, tu. Polož to, Míšo. Já ti poradím. Pozor. Polož to a zapal to. To není dokonalé. Ukaž. Bacha, vole. Bacha, Petře. Bacha. Ještě nechoď. Dobré. Jo. A pojď zapal mi to. A
a pak musíme brát. Jo, to je to. To je bomba? Bacha, Míšo. Vole, Míšo. Míšo, pojď sem za mnou. Pojď sem. Ty pičo. Hej, to šli, vole. Hej, to nic neudělalo, já jsem byla toho trochu blízko. Ona si byla? Nebyla, já jsem byla úplně u těch schodů, vole. Točíš to ještě? Jo, vole. Tak hodí, je to hodí. Hodíš to, až to hodí, prosím, jsou to jeho petardy. Máš ještě jeden potom? Tady Jo. Tak Potom máš si ještě to více, zapalíme. ne? Dobrá. Na jako házíš? Bacha, Míšo, pojď sem. Ty pičo. To je všechno. Hezky pěkně. Ještě jeden.